Čau čau, zdraví vás Honza Žídek a Tomáš Tekelík u prvního dílu Minecraftu v kostce. V tomto díle uvidíte, jak začít hrát hru Minecraft a potom si ukážeme, jak si udělat dům a přežít první noc. Minecraft si můžete stáhnout například na Uložto. Můžete si ho také koupit, a nebo si Minecraft můžete skopírovat třeba od kamaráda. Pokud chcete hrát hru Minecraft, první, co budete potřebovat, je nakutat si hodně dřeva a postavit si dům. Teď vám to Tomáš předvede. Pro začátek by vám mělo postačit 64 kusů dřeva, to je jeden stack. Pokud stack budete mít, klikněte na tlačítko E na klávesnici. Zde se vám ukáže inventář a místo na kraftění. Do tohoto místa vložte váš stack dřeva. Vykraftí se vám prkínka. Ty odeberte. Pokud chcete, můžete klikat pravým tlačítkem na vylepšené dřevo na prkínka a budou se vám přičítat po 4. Udělejte si místo ve spodním řádku inventáře. Uděláte si ho tím, že odeberete několik nebo všechny položky, které jsou v něm. Pokud se z tohoto inventáře budete chtít dostat, opět zmáčkněte písmeno E na klávesnici. Teď si jdeme stavět dům. Za prvé, hlavní, co musíte udělat, je vybrat si hezké místo pro stavění. A místo, na které jde odevšad vidět. Pokud si hezké místo na stavění najdete, odstraňte z něj všechny přebytečné věci. Například listy stromů nebo samotné stromy. Poté si kolečkem myši najeďte na dřevěné destičky. Teď můžete začít stavět. Levým tlačítkem myši si postupně pokládejte na zem jednotlivé kostičky dřeva. Pro začátek by vám měly stačit rozměry domu 5×4 kostičky. Normální výška domu jsou 4 kostičky. Takto si to postavte. Teď chvilku počtu. 4 kostičky proto, že vy, jako člověk v Minecraftu, jste vysoký 2 kostičky. Skákat můžete pouze o 1 kostičku výš. To jsou 3 kostičky dohromady. A 4. kostička, to bude patro. Když budete mít dům 4 kostičky do výšky, začněte opět levým tlačítkem myši umísťovat na 4. kostičku
další stupeň destiček, tentokrát už vodorovně. Teď je váš dům hotový. A právě teďka máte možnost podívat se, jak se dělají různé věci pro začátek. Teď opět zmáčkněte tlačítko E na klávesnici. Objeví se vám inventář a zde si v místě na craftění vytvořte crafting box. Vytvoříte si ho tím, že 4 prkínka dáte na všechna políčka v craftění. Opět dejte tlačítko E a tento crafting box umístěte do rohu vašeho domu. V tomto crafting boxu můžete craftit stejně jako v inventáři, jenže zde, když na něho kliknete pravým tlačítkem, můžete craftit v políčku 3x3. Teď si dveře pravým tlačítkem myši umístěte na otvor do domu. Ty si můžete otevřít opět pravým tlačítkem myši, kliknutím na ně. Tyto dveře se vám otvírají a zavírají podle toho, jak chcete. Teď vám ukážeme, jak si vyrobíte ty vaše dveře do domu. Vylepšené dřevo na prkínka si umístěte do této polohy, jakou vidíte na svých obrazovkách. Vpravo v rámečku se vám objeví dveře. Toto jsou vykraftěné dveře z prkínek. Ty si umístěte dolů pod váš inventář a zmáčkněte tlačítko E. Děkujeme za vaši pozornost, doufám, že jste se něco naučili. A tohle je naše logo. Minecraft v kostce. Čau, čau! Čau, kamu!